Jdeme se na to dívat. To jsme viděli, taky dobrý. Jenom pevný tělo, pevný nohy. Super. Tak. Všichni máme 5? Tak, teď si lehnete na ten loket. A nebudeme kmitat. Řeknu teď a vy se všichni zvednete od země. Já budu počítat do 10 a pak se položíme, jo? Takže připravíme se na ten loket, co jsme dělali. Tak, spevníme se, připravit, Davide, na loket. Loket pod sebe, bolí loket. Těsně pod sebe loket. Připravený? Jenom na 10 vydržíme, budu rychle počítat, ale musíte být všichni najednou. Jak někdo spadne, počítám znova. Pozor, teď nahoru. Ne, jenom takhle se vezměte. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, povol. Otočíme se na druhý loket.